Ještě mi řekněte, jak to, že to, co se stalo, nelze statisticky vysvětlit, to jsou vaše slova. Ano, to nelze statisticky vysvětlit, protože <laughs> nelze statisticky vysvětlit jednu věc. Ten rozdíl, ten zásadní rozdíl mezi některými kandidáty kdy chybovost byla menší než 3% a ostatními občanskými kandidáty. A konec konců vy jste tady měli jako hosta Karla Diviše v pondělí a on to v podstatě schrnul. On prohlásil něco v tom smyslu, že ten rozdíl není vysvětlitelný stati statisticky, že pravděpodobně, že by to bylo v pořádku, je menší nebo srovnatelná s tím, že by někdo za svůj život vyhrál dvě sportky, hlavní cenu ve sportce. Já k tomu říkám, mám teda doktora, z pravděpodobnosti, já k tomu říkám, že to podcení, že ta je ještě menší těch tak by musel být aspoň 21. Dobře. Aby to ale Karel Diviš hmm. hovořil o tom, že ty podmínky byly stejné. A on samozřejmě ty podmínky stejné při sběru nebyly, hmm. protože byl rozdíl v podílu těch sběračů. U některých kandidátů bylo více podílu sběračů ze strany agentur a u některých to byli dobrovolníci. Tam vám může hrát roli hmm. a ten prvek vlastně toho vnitřního nasazení, toho, jak podporovatel bude třeba poctivěji sbírat podpisy než agentura. Je. To jste možná jako mat matematici Nemyslím. Podkřenil. Já jsem měl podporovatelů, hodně podporovatelů srdcařů, pak jsme měli samozřejmě taky najmuté agentury a měl jsem uh, dobrovolníky a také brigádníky, kteří samozřejmě jsou placeni ze sběry podpisů. Ale i kdyby ten poměr uh, brigádníků a podporovatelů byl uh, nějakým poměru, třeba i dvojnásobným nebo trojnásobným, tak to v žádném případě nemůže vysvětlit ta, obrovský, ta obrovská čísla. A jak to mám dokonce důkaz. Jaký? <laughs> no, uh, já mám důkaz k tomu, že ty čísla jsou je špatný, že ty podmínky jsou nerovné. A ten problém, ten problém je následující. Problém že je, že my, a to platí i obecně, že my žijeme v systému, který uh, vlastně nutí člověka k tomu, aby dělal nějaké druhy šmindlu. Že vlastně člověk, který se být transparentní a naprosto čestný a férový, tak je v zásadní nevýhodě. to tomu nerozumím, pane Nečku, a že prakticky každé třetí mm -hmm. jméno na arších, které jste odevzdal, tak vykazovalo podle ministerstva chybu. Ano, jestli to můžu teda vysvětlit, tu, tu situaci předtím. Není prostě... Důkaz a švindl, zazněla tady dvě slova od vás. Obě no, důkaz, ano, a velmi rád vysvětlím. Důkaz, že to ty čísla prostě nemohou odpovídat, vyplývá, a ještě, ještě bych to řekl takto, hypoteticky bychom si mohli představit, že by nikdo měl takový sběr podpisů, kdy u každého podpisu z toho občanku je pečlivá kontrola, že ten člověk existuje a tak dále. A hypoteticky, že bychom se dostali pod 3% chybovosti, teoreticky. Ovšem. Vůbec tam nehraje roli to, že by to agentury, které pro vás sbíraly podpisy, mohly lidově řečeno odfláknout? Určitě, samozřejmě může být něco odfláknout, může mít větší nebo menší procento podvodných podpisů, ale ještě abych dořekl toto. Já I kdybychom vlatil. hypoteticky měli Vůkaz ty méně, méně než ty 3%, tak ale není možné, nebo není to konzistentní v tom, co, co veřejně řekla paní Nerudová, že oni odstranili zhruba nebo. Téměř nebo přibližně 20 tisíc podpisů. Ano? Rozumíme si, oni odstranili 20 tisíc podpisů. Na základě čeho by mohli odstranit těchto 20 tisíc podpisů? Kdo odstranil 20 tisíc oni, podpisů? Oni vybrali více jak 100 tisíc podpisů a z toho 20 tisíc odstranili a ministerstvu předložili pouhých, zde mám číslo, 85 tisíc podpisů. Dobře, jak, jak to, souvisí, s vaším důkazem, no, no, že ne všechno bylo v pořádku? Já k tomu dojdu. No a na základě čeho se dá odstranit 20 tisíc podpisů? Samozřejmě část podpisů je potřeba projít, část podpisů může špatný čitelný nebo s chybo a ty se odstraní, přesně tak to dělá zodpovědně i můj tým. Ale to je pouze malinká část těch takzvaných nedohledaných podpisů. Drtivě většině se hledá o lidi, kteří jsou z nějakého důvodu nedohledané nebo třeba neexistují. A tomu, aby to člověk věděl, tak zákonitě potřebuje přístup do databáze obyvatel, do nějakého druhu databáze. A Nikdo neměl je... přístup do no, databáze. Musel, Jak no, si právě... tedy vysvětluje, no, není... že chybovost u vašich dvou kontrolních vzorků byla 33,9 a 32,6 no. mm. když u Petra Pavla byla chybovost jen necelá 3 uh, Ano, a není možné, aby tým paní Nerudové neměl přístup do databáze občanů. Není to možné. Ano, a teď jsme u velmi tady závažného nebo podezření, jak vy víte, že měl? No, nebo protože, měla? protože paní Nerudová řekla, pokud mluví pravdu, a já předpokládám, že ano, že zhruba 20 tisíc podpisů dali pryč, takže na základě čeho? No, to mohli podpisů... dát na základě nejrůznějších uh, indicí. To a nemusí být indicí? to, že se podívali přímo no, do ale, ne, No, ale 20 tisíc je a 20 ano. To znamená, oni to mohli dát část, malá část podpisů se na pryč na základě, to je třeba špatně čitelná, nebo že chybí údaj. Ale v drtivé většině, ta drtivá většina chyb i těch odečtů, co mám já a co mají pan Diviš a další kandidáti občanští, tak jsou ti, kteří jsou nedohledaní. To znamená, že ti lidé neexistují. A tohle a to považujete se dá zjistit... za důkaz toho, že ministerstvo vnitra pouze... přístupnilo do databáze ne, ne, ne Já vůbec, vůbec vůbec si nemyslím, že by ministerstvo vnitra přístupnilo do databáze Kdo proti tedy? Kanadu. Vy jste mluvil o Švindlu. Kdo no, ten Nějakým mělval. způsobem se někteří lidé museli dostat do uh, databáze uh, lidí. Nemuselo by ta databáze ministerstva. Ale může to být něco jiného. Mm -hmm. ano. Kdo tedy švindloval? Um, já nebudu hodnotit, kdo švindloval, já nevím, jak to vy probíhal... jste mluvil vy, pane. No, já, já pouze říkám, že uh, tím, že paní Narodová řekla veřejně, že měla více než 20 nebo zhruba 20 tisíc podpisů odstranili, tak z toho logicky vyplývá, že někdo z jejího týmu měl přístup do. Poměrně kvalitní databáze. Takže obvinujete musím... tým Danuše Narodové, že měl přístup do evidence a tím vlastně porušil já tě, ta pravidla, rovná já, pravidla všech. Já říkám tady důkaz toho, co je prostě jasný fakt, jiné, jiné řešení logicky není.